zavedení odmíru místo, odmíru, výjimko a prvního hlavní nádraží pravidelný odjezd 17 hodin 33 minuty. Společnost České dráhy ze směru Měsíc Králové přijíždí na kolej číslo 1. České dráhy ze směru Praha hlavní nádraží přijede na kolej číslo 2 vlevo. Vlak dále pokračuje ve směru Hradec Králové hlavní nádraží Jaroměř, Česká Skalice, Starkoč, Červený Kostelec, Rtyně pod Krkonoší, Malé Svatoňovice, Velké Svatoňovice, Trutnov Střed a Trutnov hlavní nádraží. Pravidelný odjezd 17 hodin 30 minut. Který dále pokračuje ve směru Měsíc Králové, přijíždí na kolej číslo 1. Dbejte prosím své osobní bezpečnosti.